Krásný den, vidíme se u dalšího dílu Vox Talku. Mým dnešním hostem je Mirek Topolánek. Dobrý den. Dobrý den. Mirek Topolánek, bývalý vrcholový politik, premiér České republiky. Mezi lety 2002 až 2010 byl po Václavu Klauzovi druhým předsedou ODS. V posledních letech se věnuje komentování a glosování aktuálních situací. To třeba v nedáv... donedávna do nedávna ve vlastním pořadu to polšou, anebo například na Twitteru. Ve vašem glosování na Twitteru to, pane Topolánku, vypadá, že se toho nebojíte. Baví vás to? Tak za prvé, já si myslím, že jste zapomněla jednu dimenzi mého života, která je daleko nejdůležitější, a to je biznis. Mm -hmm. To, že se bavím nějakým komentováním, tak to je jenom jako taková drobnostka. Ano, bavím se tím, čím dál tím míň, protože mě sítě v zásadě štvou. Na Twitteru, přestože je tam moje jméno, to, to děláme s mou ženou a všechny ty úspěšné tweety, které mají 300 000 hlednutí a podobně, tak ty, ty dělala moje žena. Na mátko, po prohrané prezidentské volbě, její tweet na mém statusu. Je to dobrý pocit znát osobně skoro všechny své voliče. A to jsou, to je přesně její humor. Takže i takové ty, možná někdy přizprostlé, tak ty většinou píše moje žena. Já mám takové ty vyhejtované tweety o klimatu a o genderu a ty úspěšné nejsou a úspěšný ten Twitter jenom díky mé ženě a teď, protože ona netvítuje a já jsem si dal takový trochu mediální půst v tomto smyslu, tak, tak tweetuju jenom občas a jenom, možná jenom reaguju to pošlo mě bavila, tak to byla možnost komentovat věci naprosto bez, bez, skrupulí, bez zábrana, bez nějakých limitů s Michalem Půrem. A to bylo něco, co bylo strašně sledované, já jsem z toho byl úplně hotový. Ale fakticky to, co jsem dělal před politikou a po politice, tak byl biznis. A vy sám jste teď řekl, že jste se dal tak trochu mediální půst. Je to, má to nějaký konkrétní důvod? Určitě, tak ono se to nelíbilo ani mým zaměstnavatelům a nelíbilo se to nikdy v zásadě ani mému příteli a vlastně náčelníkovi a bosovi Danu Křetinskému, nelíbilo se to některým našim zahraničním spoluvlastníkům, nelíbí, nelíbí se to možná ani potenciálním mým ovečkám ve Svazu průmyslu a dopravy, pokud vyhraju ten souboj o prezidenta Svazu průmyslu a dopravy. To znamená, biznesu to škodí, nicméně já jsem vždycky, už na střední škole mi říkali advokát ex ofo, vždycky jsem jakoby se vyjadřoval, ať už jsem byl nebo nebyl v politice a Vlastně i v té politice mi to spíše škodilo, ale zase neozvešli se, je to trestné. Mě vždycky vadila nespravedlnost, vadila mi blbost a měl jsem pro hubu na hubu, to je taky heslo, které jsem slyšel moc krát, už od svého otce. Takže rozumím přesně, o čem to je, ale nedá mi to a když někde něco se mi nelíbí a nebo naopak líbí, tak mi nedá, abych to okomentoval. Je to takový celoživotní úděl, nic dobrýho to nepřináší. Někdy mě je dobrý pocit. Teď se vlastně dostaneme o oslým můstkem, který jste sám udělal k tomu vašemu bosovi, k panu Křetinskému, protože nedávno vás pirát Marcel Kolaja označil, myslím, že to byly otázky Václava Moravce, jako křetinského fosilního lobbystu. A vás to vlastně docela rozčílilo. Tak protože to není pravda, pro boha. A když jste se ale, vy jste se vlastně dlouhá léta pohyboval ve vrcholové politice, no a teda v biznisu, což je ta důležitá část, kterou jak jste sám řekl, jsem vynechala. Byl jste velmi úspěšným, takže jste si vybudoval síť kontaktů, které se dá říct nějaký sociální kapitál, které se dá využít. Jak to, že není pravda, že jste lobista, když děláte biznis a máte kontakty? Na tom slovu lobista by nebylo samo o sobě nic urážlivého, kdyby nebyl urážlivě myšlen. To je první věc. Druhá, já jsem vlastně když přišla revoluce, mě bylo 33 let a já jsem měl předtím pocit, že můj život skončil, že za bolševika vlastně můžu tak jezdit na hory a, a nevím hrát fotbal a, a že vlastně se chystat se na důchod, protože jsem žádnou perspektivu v tom režimu neměl. A když začal jsem okamžitě podnikat a všechny ty mé firmy se v zásadě věnovaly řekl bych vzdáleně energetice, ale účastnili jsme se celého toho ekologizačního pro, pro projektu po revoluci, kdy nejzásadnější kroky v ochraně životního prostředí byly provedeny právě v té první dekádě. Ať už ze strany státu, tak ze strany privátních subjektů, tak ze strany legislativy, která to ovlivňovala a na základě Rezo 1, Rezo 2 my jsme odsyřovali, odpopílkovali a denitrifikovali, až se za, za, vozem prášilo. To znamená, nikdy jsem nebyl na straně podpory fosilních paliv. A toto říkám, že nikdy. A, takže to bylo docela laciné a já jsem tomu Kolajovi je to takový, takový, takový nerd od počítače, který se přes takový ty nový, nový, prostě, nový ideologie záchrany planety dostal vlastně až do Evropského parlamentu. Já mu to přeju, je tam docela potom dobrý důchod, už nikdy nebude muset pracovat, ale myslím si, že to nálepkování a zjednodušování toho problému a rozdělování na černé a bílé a na losnu a mažňáka a tak dále. Já to prostě rád nemám. To už je lepších 50 odstínů šedi, <laughs> kdybych o tom chtěl žertovat. Filmový kout. Protože i dnes se vlastně věnuju v rámci toho velkého impéria Nanila Křetínského, kde já teda už jsem jenom, jenom, krátce v EPH, nikdo neví, co EPH, co je EPI, nikdo to nezajímá, je to prostě křetínský, je to, je to oligarcha, vlastník médií a West Ham United. A já se věnuju dekarbonizaci a věnuju se projektům i třeba ve Ustreamu, které se týkají e, případné distribuce vodíku. To jsou všechno moderní technologie. E, to znamená, bylo to laciné, on mě chtěl urazit, povedlo se mu to a když ten pořad skončil, e, tak jsem mu říkal, vážený přítel, ještě pět minut a já jsem vám ji v tom přímém přenosu natáhl. A je mi to úplně jedno, víte, já jsem v důchodce a mě je to vlastně... A on říkal, to co si to dovolujete? Já říkám, já si to dovoluju. Já prostě nemám rád, že někdo beztrestně uráží. No a ono teda v těch urážkách to vlastně pak pokračovalo právě na těch sociálních sítích, které jste teď teda raději Já vynechal. Já jsem sledoval jenom z hmm. už jsem o tom, o se na tom moc, jak to referendum teda k tomu napsal, že europoslanec Koleja má pravdu, protože pracujete pro uhlo barona a oligarchu, tak podle jejich názoru by vás dokonce veřejnoprávní televize do debat o klimatu a energetice vůbec neměla vzvát. A ještě teda k tomu dodávali... Tak musí, musím říct, že není to... Uh... Pro mě, pro mě, už levicový a progresivistický jsou ty oficiální časopisy, není referendum, alarm, a tyhle ty opravdu neomarxistické části české mediální scény, přičemž já nespochybnuju o to, že mají právo říkat, co chtějí, ale určitě to nejsou ty, které bych podporoval nebo vůbec četl nebo vůbec sledoval. Takže to vím, že se strhla, tak nějak si jako vzájemně plácali po zádech tady ti progresivisti, ale myslím, že jim unikla podstata té věci a podstata té věci je někde úplně jinde a to je v docela konzervativní přístupu k ochraně životního prostředí a pro mě dekarbonizace, já taky v tom pořadu řekl, je velmi důležitá a to ne proto, že si myslím, že příští rok zhoří planeta, ale a že se člověk na té přírodě provinuje, to nespochybňuju, ale že se musíme jako země a jako kontinent a střední Evropa především zbavit závislosti na na podivných režimech, na kterých jsme závislí, právě importem fosilních paliv, ať je to ropa, nebo plyn, nebo někdy uhlí. A toto je prostě podmínka naší nezávislosti a naší svobody. Protože pokud nebudeme energeticky, nechci říct, soběstační, to je nesmysl, a nezávislí, tak nebudeme nikdy svobodní. A v tomto smyslu už Andrej Sacharov, akademik sovětské éry, který byl samozřejmě kriminalizován a diskvalifikován, tak popisoval vlastně už v textu, který unikl tehdy na západ, už před mnoha, mnoha dekádami, to popisoval v článku, jádro a, a svoboda západu, celkem jasný přístup toho, jak ten sovětský režim, dneska ruský, který je v zásadě stejný pořád, to je carský imperiální režim, chová k těm svým satelitům, jak se chová k těm, kteří jsou na něm závislí. V tomto smyslu já ani na vteřinu nepochybuju o tom, že dekarbonizace je nutná. Vy vlastně, když teď říkáte, že potřebujeme hlavně tu svobodu, tak o jednom takovém projektu, který nám přinese svobodu, jste mluvil už v roce 2009, konkrétně to bylo teda o plynovodu Nabuko, který měl vlastně snížit naše závislost na ruském plynu a na Německu jako transitní zemi. Co tenkrát stálo za tím krachem výstavby? Kdo do toho, když to jako lidově řeknu, hodil vidle? Kdo hlavně? Těch tak? projektů bylo víc. Těch projektů bylo víc. Jeden se jmenoval Nabuko. to nejenom v roce 2009, ale i ty roky předtím. Vlastně posledních 20 let se, se zabývám nezávislostí a energetickou svobodou, nebo energetickou nezávislostí a svobodou, přesněji. A měl, měl jsem na to téma vystoupení po celém světě, po celé Evropě, desítky textů, desítky projevů, akorát, že si toho nikdo v té době nechtěl všímat a dokonce jsem predikoval i ten vývoj už v roce 2008 po obsazení Jižní Osety a Abcházie, že dojde k obsazení Krymu a vlastně my, kteří se tím zabýváme, jsme nevěděli, jak agresivně, jak velká bude ta válka. Která začala loni, nicméně jsme ji předpovídali, protože ten vývoj byl naprosto logický. Bylo to Nabuko, byl to South Stream, byl to projekt, který se měl já na starosti a vyvíjel jsem, jmenoval se E-String, který vždy měl za cíl dostat do Evropy alternativní plyn proti tomu ruskému. Všechny ty projekty v zásadě zabil primárně dvě země, ty se jmenují Rusko a Německo a jako parťák vzadu to bylo vždycky Rakousko a bylo to naprosto evidentní a nedá se s tím zpětně už teď i když musím říct, že projekt E-String tak trochu ožívá. Ožívá spíše na trase, která byla budována jako emergency, jako, jako určitá, určitá bezpečnostní trasa a je to trochu projekt polský, projekt Trojmoří, kdy vlastně od Severního moře až dolů po Řecko a po celý Balkán je propojen mezi státními produktovody, plynovody. My jsme takhle dostavili jako Eustream Loni projekt polsko-slovenského propojení. Máme samozřejmě slovensko-maďarský propoj, maďarsko-rumunský, rumunsko-bulharský, nově bulharsko-řecký. A i když to nejsou, když to nenaplňuje celou kapacitu té potřeby, tak to řeší ty, ty rizikové nebo krizové situace jednotlivých zemí na té línii Trojmoří, která je vlastně na styku s tím nepřítelem. A na tomto projektu vlastně ožívají, ať už případná dodávka vodíku, tak samozřejmě alternativní zdroje plynu, které se ale zase nacházejí v poměrně senzitivních oblastech, ale propojí se tak i terminály, ať už je to Klaipeda nebo na, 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 severu Polska, s terminály, které jsou dneska v Řecku a v Turecku na LNG. To znamená, Evropa se snaží vybudovat vlastně infrastrukturu, která by umožňovala řešit ty krizové situace, akorát to skončilo s mým předsednictvím nebo s naším předsednictvím, které já jsem vedl, kdy jsme vlastně ještě tehdy prosadili 5 miliard euro na dobudování Právě té kritické infrastruktury. Musím říct, že to varování a všechny ty, všechny ty hlasy, které, které nejenom já jsme burcovali, tehdejší evropské papaláše a ty naše vlastní země zůstalo nevyslyšeno a vlastně ta energetická krize a s ní související částečně ta inflační, jsou výsledkem toho vlastně bohorovného přístupu a, a toho pionírského přístupu k záchraně planety a bude muset zřejmě, pokud to vůbec bude možné, přehodnotit tak, aby jsme mohli souběžně s ochranou životního prostředí vlastně přežít ve zdraví a u toho neschudnout a, a nestat, se, nestat se vlastně v rámci toho, té globální soutěže jako Evropský kontinent spíše jakoby, ekonomikou, která, která, není schopna dominovat, není schopna vlastně zabezpečit, zabezpečit, sociální potřeby, není schopna zabezpečit blahoby lidem, kteří na tom kontinentu žijí a jejich přes půl miliardy. Vy jste teď vlastně zmiňoval mnoho věcí, já to zkusím dát trošičku do, do otázky vlastně posunout, protože vy jste poměrně Příznivě, aspoň podle průzkumu, jste tehdy předsedala Radě EU, v současné době tedy uh, Petr Fiala v roce 2022 předsedala Radě EU. A vy jste. On ale nepředsedal. Důže? Česká republika, Česká republika předsedala. ji předsedala, je já jsem rozdíl. taky zmínila vás, ano. To je ten rozdíl. Právě. A uh, vy jste vlastně říkal, že jste měli tehdy burcující hlasy směrem k papalášům Evropské unie. Máte pocit, že Petr Fiala měl stejně burcující ty hlasy? Tak zaprvé nebyl předseda Evropské rady jako já, což ten pionýr kola taky vlastně už neví, protože je to generace, která vlastně všechno co, bylo, všechno, co bylo před Grétou, tak bylo špatně a teprve až ona přinesla to slunce do toho uvažování a pořád vymýšlíme kolo a pořád zapomínáme na to, že tady existuje nějaká historie, kterou oni teda zpochybňují a kanclují, a bourají sochy a stříkají obrazy a přilepují se k těm možná ne pan Kolaja, ale určitě stejně myšlenkově nadaní prostě jedinci nebo skupiny. Ten rozdíl je zásadní. My jsme měli v roce 2009 poslední předsednictví, které bylo, kde ten předseda, prezi, premiér té předsedající země byl současně hlavou rady Evropské Evropské rady, Rady Evropské unie a tím pádem měli trochu nějaký výtlak, řídil vlastně ty rady, moderoval tu diskuzi, moderoval ten kompromis. Což samozřejmě v omezené míře mohl dělat i Petr Fiala. On vstoupil ještě před nástupem do předsednictví, si vykolíkoval docela, docela velký prostor, už jenom tím, jak se dost vlastně Česká republika dostala do té aliance těch ochotných, kteří okamžitě reagovali na tu ruskou agresi na Ukrajině a společně s Polskem a dalšími z Británii organizovali tu první pomoc a docela účinnou a tak dál. Vykolikoval si ten prostor spíše v zahraniční politice než doma. Nicméně předsednictví nikdy není pro domo, jako nikdy není zajímavé pro to domácí publikum, protože je specifické v tom, že vy moderujete tu diskuzi a někdy prosazujete kompromis, kompromisní řešení mezi tou 27. které byste jako premiér země, která nepředsedá, vetoval jo, nebo byl proti. V tom případě je to nezdělitelné toho publiku, proto to nikdy nechtěl dělat Babiš. On by nikdy to, co vlastně musí ta předsednická země dělat ve všech těch agendách, tak by nikdy neprodal tomu svým domácímu publiku a, a těm, těm lidem, kteří, kteří ho volili nebo kteří, kteří ho volí dodnes. Nicméně to předsednictví naše bylo extrémně úspěšné, kdyby během toho předsednictví nepadla vláda kdy 27. 27. nebo 24. března, 27. března byla mé vládě vyslovena nedůvěra. Trochu mýtem je, že, že to způsobil těch Filip a Jiří Paroubek, ti hlasovali už po páté stejně. Způsobili to dvě poslankyně strany Zelených, Zubová a Jakubková, které si tehdy vodil Soukup z Barandova, Uh, tehdy vlastně potom vytvořili nějakou novou stranu a to už je historie. No a ti klíčoví byli samozřejmě, uh, byla pátá kolona v ODS, uh, spíše Klauzovi nebo lidé Václava Klauza, a byl to vlastně Mil Tlustý a, a pan Švipel. A ti vlastně tu vládu naprosto nesmyslně položili. My jsme dosloužili do 8. května, až 8. května jsem předával vlastně strakovku a klíče od strakovky uh, Janu Fischerovi. A to předsednictví bylo hodnoceno, pokud by nepadlo, jako extrémně úspěšné, protože jsme řešili celou řadu krizí nad rámec normální běžné tuzemské agendy a to byla právě plynová krize mezi Ruskem a Ukrajinou, to byla krize v Gaze a docela úspěšná mise Karla Schwarzenberka i mě v této záležitosti byla to začínající finanční a ekonomická krize. A ta to si které skončilo, bylo relativně úspěšné v tom smyslu, že jsme to zvládli, jak po té diplomatické, tak po té byrokratické, organizační, moderátorské stránce. Dokonce, dokonce bych řekl, že díky Tomáši Pojarovi a, a misi v Bruselu, kde velmi klíčovou osou byl pan Zajíček, který teď nově nastoupil jako šéf zahraničního odboru na Pražském hradě u nového prezidenta Petra Pavla, tak se nám podařilo dojednat některé věci, které jsem ani nečekal, že se podaří. Nicméně doma je to nezdělitelné, nezískáte tím ani hlas. Nemáte, máte všechny úředníky diplomaci vázané na tu agendu, to jsou desítky, stovky různých jednání. Tím pádem jde trošičku ta domácí agenda stranou v situaci, kdy máte prostě rozsypanou ekonomiku, kdy máte obrovský, olbřímý státní dluh, kdy vám hrozí rozpad veřejných rozpočtů, kdy máte inflaci, která je téměř nejvyšší v Evropě a kdy máte energetickou krizi, která ohrožuje nejen občany, ale celý průmysl, tak v této situaci vlastně tato agenda byla spíše na obtíž a na to, z na to, co, co jsem, čeho jsem se obával, to ta vláda a ta administrativa, že to se týká diplomacie, administrativy, spousty lidí, stovky a stovky lidí, zvládla relativně dobře, nicméně ty domácí problémy zůstaly, spíš se prohloubily a nemám pocit, že po tom předsednictví by ta vláda už byla plně probuzená, plně akční a dělala kroky, které se od ní čekají. Nebo které dělat musí, protože není zbytí, přestože to je nepopulární a má, bude mít lidi v ulicích a bude mít tady stávky a podobně, tak je nedělá. Zatím, zatím to, tím, tím, jak je složená z pěti stran, spíše flikuje a všichni my, ekonomové nebo lidé, kteří se zabývají hospodářskou politikou, makroekonomickou politikou, vývojem veřejných rozpočtů a těch jednotlivých pilířů důchodový, sociální, zdravotní, prostě už, už, nemají, už nemají jenom obavy, já bych řekl, že už mají téměř jistotu, že tímhle tempem se k té zdi, do které se řítíme, blížíme daleko rychleji, než jsme čekali. Takže já jsem s výkonem té vlády nespokojen, přestože jsem ji volil. Já ještě navážu na to, co jste řekl. A hned se dostaneme k té vaší nespokojenosti s vládou, protože tam mě samozřejmě k tomu zajímá víc. Ale ještě, když se vrátím zpět, ona často právě ODS vyčítá, třeba i ODS voliče, se kterými mluvím, že se dostatečně nevymezuje. Když to je jako vysvětlím a právě Přirovnám teď to, to vaše vládnutí versus vládnutí Fiali. Spousta lidí chápe, že ve vládě se musí dělat kompromisy, z, zvláště, co se o to nějakým způsobem zajímají, ale mají pocit, že když už je politik v menšině a musí se podvolit, aby nestratil své původní voliče, když to tak řeknu, ty konzervativnější třeba. Tak je dobré jim říct, že to bylo jako jim navzdory. A ta vláda Petra Fiali to právě úplně nedělá, ale vy jste to třeba udělal například ohledně Lisabonské smlouvy. Byl jste vlastně v menšině ve své vládě svých voličů, ale alespoň jste to označil za jako špatný projekt z určitého úhlu pohledu. Jako, a nečekají jako toto... jako šit. A nečekají toto podle vás třeba voliči od od současného předsedy? A nebo může jsme, on si to vůbec my dovolit? My s Petrem Fialou, máme oba dva, máme jiný natyrel, máme jiné založení. Řekl bych, že jsme ale podobně konzervativní nebo umídeně konzervativní. On možná není tak, teď já nechci, aby to znělo sebestředně, že není tak výrazný a tak jako přímočarý, nespíše uvážlivý. Možná mu trochu na rozdíl ode mě chybí ta politická odvaha. Já nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Každá doba prostě generuje jiný typ lídru a každá doba potřebuje jiný typ lídru. Takže ono je, ty výhody, které, nebo ty věci, faktory, které někdy působily u mě jako výhoda, se nakonec projevily jako nevýhoda. To, že jsem přímočarý a to, že, to, že jako se s tím tak jako moc nemažou, tak možná bylo pro některé, to je jak manželství, jako ty, ty, věci, které se té ženě na vás líbily, když vás potkala, kvůli čemu se do vás zamilovala, tak ji během velmi krátké doby začnou štvát a většinou vedou i k tomu rozchodu. Jo? Takže je to, je to podobný. Já, uh, Lisabonská smlouva byla nesmírně obtížná věc, protože uh, mám takové dvě věci, o kterých mám dodnes velkou pochybnost. Uh, Přestože jsem je udělat musel, spíše ze zahraničně politických důvodů, uh, tak mám pochybnost, že jsem teda měl radši obětovat tu vládu a neudělat je. A jsou dvě. a Je to Lisabonská smlouva, a je to uznání Kosova. Lisabonská smlouva, prostě věděl jsem, že to je dokument, který nás poškozuje. Věděl jsem, že bude znamenat do budoucna návrat, návrat vlastně tehdy ještě triumvirátu a dneska už bohužel jenom té úsečky na lince Německo-Francii a dominance těch zemí, které tím pádem získají daleko, daleko, jako bych řekl, větší prostor pro uplatňování své vůle. Tohle všechno jsem věděl, přesto jsme zůstali i poté, kdy nás opustila Británie a Polsko v tom odporu, jsme zůstali sami a bylo evidentní, že ať už uděláme cokoliv, tak na to prostě, na, na, to, na to ne, že to nemůžeme vyhrát. Kdybych tehdy prosadil neratifikaci té lisabonské smlouvy, ta vláda skončila dřív, ale během tří měsíců by to udělala nová vláda a vlastně jsme tím jakoby, jsme by, tím akorát získali ještě větší, jakoby, nálepku těch troublemakerů a tak dále. U Kosova to bylo ještě horší, protože s tím nesouhlasila vlastně celá pravice v čele s prezidentem Klauzem, nesouhlasila s tím celá levice, nesouhlasili s tím všichni katolíci a všichni pravoslavní. Přesto jsme to ze zahraničně politických důvodů udělat museli, byli jsme jediná země z těch, která nemá vnitřní etnický problém, jako Slovensko s Maďary, nebo Španělé s Basky a Katalánci, jako Řekové s Kyprem a Kypřani s tureckým severem na Kypru. E, tak jsme byli vlastně jediná země, která to do, do té doby neudělala. A já jsem to udělal přesto především, všechno, co jsem si o tom myslel, docela brutálně. Já jsem postavil vládu před rozhodnutí, tak jak to bylo u Topolánkova Baťohu, u toho my jsme prostě ořezali, ořezali, ořezali ty výdaje o 70, 80 miliard, což je podobná situace jak teď. Já to spojil s hlasováním o důvěře. Tak jsem jim řekl, že pokud to nebude tak, jak já chci, tak nemusí druhý den chodit do práce. A bylo to docela, člověk to nemůže udělat často, že by vydíral tu vládu. Nicméně chybí mi, chybí mi leadership ODSky v té vládě, chybí mi leadership Vlastně v tom, v tom kolektivu těch pěti stran, a myslím si, že pokračování, jenom jako ta snaha neskončit jako Topolánek a nečas, aby odešel jakoby dřív, než mu skončil mandát, ta zoufalá snaha jako to celé přežít, případně vysedět, vede vlastně k tomu, že to tak dopadne nepochybně, že to tak dopadnout musí. I kdyby to měli vysetět až do voleb, ale v těch volbách nebudou mít žádnou šanci a to je pro tu zemi docela docela špatná zpráva. Na, na stranu protože, druhou, vy jste, vy jste sám vlastně řekl, že ať u, u Lisabonské smlouvy nebo u uznání uh, Kosova jste měl um, to možná zpětně vnímáte, že jste možná měl obětovat ne, to vládu jsem vním, a neměl to jste jsem je udělat. To jsem už tehdy. To, to, to rozhodování jo. bylo, já jsem no, kvůli Kosova si nespalo. Pak sám tomu to, to rozumím, pak sám ale říkáte, že ale stejně tak by to udělala nová vláda. Tak neříká si třeba to, to Petr Fiala taky při většině věcech, které vlastně schválí jako s tou sklopenou hlavou, protože ano? A proto ten problém je jiný, ten problém jde úplně jim o něj. My jsme sice naříkali, jak jsou po Paroubkovi špatně nastavené rozpočty z dluhy 200 miliard, jak při růstu 7 děláme další a další dluhy. Nicméně pořád jsme, ještě ta míra zadlužení nebyla taková, a když jsme hovořili o nutnosti reformovat veřejné rozpočty a speciálně ty pilíře a řadu parametrických změn v té věci jsme udělali. Nedostatečně neměli jsme ten mandát, bylo to 100 na 100 prostě tehdy, tak ta situace nebyla zdaleka tak vážná jak teď. Teď jsme opravdu v situaci, kdy nám stoupá obsluha státního dluhu, protože, a to se ještě pořád ten rating drží jakoby na té úrovni, která je přijatelná, ale už to bude 70 miliard, pak to bude 100 miliard a to budeme platit pouze jenom úroky z toho státního dluhu. Až to bude 150, tak bych řekl, že to, že to bude na hraně <laughs> už jakoby čehokoliv. Už nám budou chybět peníze na všechno. Přes 90% všech výdajů, které ten stát vybere od lidí a od firem, jde na mandatorní a mandatorní výdaje. To znamená, je to, je to, opravdu je to brzda, to, že existuje nějaká dluhová brzda, tak to je spíš administrativní krok, který nevím, jestli až k ní dojde, jestli nebude spochybněn, já se bojím, že ano, a není už kde brát, zadlužovat se více nemůžeme. V situaci, kdy e, jsou takové ceny energií, že likvidují samozřejmě nízkopříjmové domácnosti, možná i nižší střední třídu, kdy likvidují ty firmy, které jsou závislé na ceně materiálu, ceně vstupu a ceně energií, to je naprosto evidentní, ty firmy začnou odcházet a ten problém bude mít ekonomický dopad, kdy z takové té zenové atmosféry, že vlastně jsme bohatá společnost, která má nízkou nezaměstnanost a tak dále, se stane dnes ze dne, anebo ve velmi krátké době společností, která bude mít vysokou nezaměstnanost, nízký, nízký ekonomický výkon, která nebude schopna financovat pilíře důchodový, sociální, zdravotní. Už loni jsme dopláceli na důchodový účet 21 miliard, to znamená, toto hrozí celá reálně. My jsme s tím v té mé době, před těmi 15 lety, víceméně strašili, i když tam ten náběh na to už byl. A bylo dobré to už tedy zastavit. A my jsme to nebyli schopni udělat, neměli jsme k tomu mandát, ne, že bychom neměli tu odvahu, protože jsme to měli prostě 100 na 100, nakonec ta vláda celkem logicky neudržela svoji pozici a padla. Takže to burcování, musíte to udělat, to není, to není nic pravicového. Většinu těch reform ve světě úspěšných udělala naopak levice, Například na Novém Zélandě začátkem 90. let to byl Roger Douglas a to byl laborista a ministr financí a ten provedl to, to, co já radím té vládě. Vůbec jako neříkejte těm úřadům, teď přibylo asi 60, 70 tisíc jakoby nových, nových postů placených ze státního rozpočtu, možná 100 tisíc za ty poslední roky. E, jako společně s, s těmi kraji a, a obcemi je to milion lidí placených ze státního rozpočtu. K tomu máte milion a půl důchodců. Takže jenom teďka do, to, do to a teď on to udělal tak, že se neptal jako jaké mají mít platy, kolik jich tam má být, to ať si vyřeší sami dali jim prostě o 10% nám to v tom dalším roce míň a v tom dalším roce o 8. A během 4 let ti znovu vyhráli volby. To znamená, neplatí ta přímá úměra, budeš ty dělat nepopulární opatření, nutně musíš prohrát volby. no to vždycky neplatí a teď není čas na nějaký, na nějaký diskuze o tom, jestli se má zvyšovat rodičovská, jestli se má zvyšovat to nebo ono, jestli by ta či ona skupina, která nepochybně na to, na to má nějaký nárok, neměla dostat přidáno. Já si myslím, že hrozí to, že ta země se dostane do problému a pak budou všechny důchody, všechny sociální dávky, všechny platy státních zaměstnanců o 25 a víc procent dolů. Naprosto přirozeně, že ten mezinárodní měno, bude ta země v defaultu. Nikdo už ji nepočí. No a co byste teda očekával, že Fiala udělá, abyste byl s tou vládou spokojen? Tady v té věci. Hmm. On no to není jenom Fiala, on to musí pochopit Jurečka Rakušan, kteří ho dneska vydírají těmi návrhy a znovu jsem dneska četl, že říká Jurečka, že žádný pozdější odchod do důchodu nebude a že se nebude nic zkrátit a tak dál. No, myslím si, že je to ten Fiala musí udělat ještě jeden docela zoufalý krok, kdy musí, musí prostě ty věci tam dát docela natvrdo a položit svoji hlavu prostě na stůl a říct, když to takhle nebude, tak končíme. Myslím si, že já vím, že ta alternativa. Ta pozice, co jste měl vlastně vy, kde jste tu vládu vydíral, jako mus, dá se říct. Musí, musí tu vládu, musí, nemusí vydírat tu opozici, musí vydírat tu koalici a říct jim, tak nabrali jste si poslanci ty hypotéky a ty leasingy a, a teď prostě konečná, přátelé. Jo? Takhle už to dál nejde. No A nebude to konečná profilu? To je dot... Ale s tímto rizikem ten politik tu práci dělá. Ten ji přece nedělá na věky. Já vím, že si většina politiků, včetně mě, když jsem končil, myslí, že jejich mise zůstala nedokončena. Že, ten, že, to prostě ta práce a to dílo je takové nějaké neuzavřené. Že by tam měli ještě 5, 10, 20 let zůstat nejlépe navždy. Jo? To si myslí všichni. E, nicméně pravda to není. Jo? E, ta rotace těch politiků je očistná za prvé a za druhé e, ta práce je natolik vyčerpávající, že nikdo nedokáže dělat dobře e, dlouhou dobu. Takže Fiala má rekonstruovat vládu, má spojit ten, ten reformní balík, záchranný balík, zasováním o důvěře, má tím dát jakoby znovu sevřít tu koalici, má tím ucházet opozici, že může říkat, co chce, jo, protože opozice je od toho, aby kritizovala, ale faktickou moc v té dané chvíli nemá ta moc je daná té většině. Jo. To, že tam má proběhnout diskuze, pravda. Mají změnit jednací řád. Změnili služební zákon způsobem, který je úplně směšný. Myslím si, že přestože to pro mě byla ta dobrá varianta, nebo lepší, nebo méně špatná varianta toho výsledku voleb, tak dneska, dneska nemám pocit, že bych zrovna měl být člověk, který je chválí, když něco celý život to tak dělám, když něco je špatné, tak se ozvu a měl jsem dlouhou dobu to tolerovat, protože většina těch lidí až na pár, na Pavla Blaška, na Staňuru, na Fialu a na Jurečku, neměla žádnou vládní zkušenost, takže se to trošičku nějakou dobu učili, pak měli to předsednictví a teď bych očekával, že pochopí vlastně, co se děje a že. Přesto, co mají jejich strany za ideové instrumentárium, co mají prostě za ideovou výbavu, přesto přes všechno budou dělat v dané chvíli to, co ta vláda národní záchrany vidělat měla. Pokud to není vláda národní záchrany, tak taková musí vzniknout. No a ne, nemáte pocit, že nebo nebojíte se toho, když pozorujete tu atmosféru ve společnosti, že když terafie Fiala dá takhle tu hlavu na špalek s tím, co vy říkáte, takže ho dřív nebo později a možná že uh, dosti rychle vystřídá Andrej Babiš? Samozřejmě to je pravda. Proto jsem vlastně uvítal vznik koalice spolu a uvítal jsem vznik těch tří různorodých stran, kdy, kdy, vlastně, kdy vlastně sub skalní hrdlička zahradní a a poštolka, polní vlastně prostě se spojili jako v jedné straně a tváří se jako, že můžou jako letět v jednou v jednom hejnu, jako e, bylo, bylo to docela účelové, e, myslím, že v dané chvíli správné a volil jsem je a vznikla nakonec koalice tak trochu náhodně. Sociální demokratům chyběly asi dvě nebo tři desetiny. Babiš vlastně vyluxoval svoje potenciální koaliční partnery, takže sice jako ve volbách neprohrál, i když na počet, na počet hlasů ano, takže jakoby slavil strašný úspěch, ale bylo to Pirhovo vítězství, protože nesestavil koalici. Tak jsem to uvítal. Já nevím, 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 co v takové situaci je, je nejlepší, ale myslím si, že ta neodvaha a nejít do toho čelem, pořád má ten Fiala 108 hlasů ve sněmovně, je, je prostě trestná, že to prostě tak nemůže být. A kdybych byl, kdybych věděl přesně, co dělat, tak nemusím pracovat a nemusím, v 67 letech prostě ještě hledat nějaké nové pozice a nové uplatnění. Prostě bych se živil tím, že budu věštit z té koule. Já to nevím a ta situace vůbec dobrá není. Ta divergence jednotlivých regionů a těch skupin ve společnosti, ta fragmentace té společnosti bude, bude pokračovat a hledáme někoho. A mohl by to být Petr Fiala, pokud by, pokud by to takhle pochopil, kdo, kdo začne říkat těm lidem pravdu a začne říkat tu tvrdou pravdu. Ta tvrdá pravda je celkem jednoduchá. A ti lidi nechtějí slyšet. Lidi chtějí slyšet prostě to pozlátko, chtějí slyšet ty sliby, chtějí slyšet, chtějí, aby někdo dostal těm slibům. A teďka ta situace není na velký sliby, co jediné, co může ta reprezentace slíbit, je, teď to bude bolet, teď se musíme uskladnit všichni. Tím pádem já se nebráním v takové situaci, v takové situaci, přestože bych normálně křičel, jak tur je dobře dělat tu, tu reformu, jak v té výdajové, tak samozřejmě v té přímové straně. Musí být, musí být, vážná diskuze o, o změně struktury daní, a, protože ta společnost, ta společnost tímto tempem, nejde do dobré doby geopoliticky, mezinárodně, ale samozřejmě i ekonomicky. A musíme být daleko odvážnější v té Evropské unii. Musíme prostě říkat, tak dobře, tak vy jste vymysleli za prvé, za druhé, za třetí, nám to přineslo nebo spíš odneslo za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté, za páté. My takhle prostě dál to dělat nemůžeme. To já nevolám po vystoupení z Evropské unie nemáme kam odejít a v situaci, teď to vidíme, ne? Tak kdybychom nebyli v Evropské unii, tak jsme na tom zhruba jako Moldavsko, nebo Ukrajina, nebo nedej bože Bělorusko. A takže volám ale podaleko daleko odvážnější politice. Říkáte odvážnější v Evropské unii, ale právě po tom aktuálním předsednictvu a různým zákazům spalovacím motorem jsme se spíš právě těm občanům se spíš ukázalo, že jsme tam tu odvahu neměli, ať třeba ti po nás ji měli. Jako vždycky se špatně hledá ten výnik. Takhle, výnik má vždycky jednoho otce, úspěchy mají několik maminek. Začalo to tím, že Andrej Babiš vlastně odsouhlasil New Green Deal bez toho, že by, že by si prostě jako Poláci vykolíkoval něco, přes co nejede vlák a, a to získal. To, bylo to pro něho docela těžké, on má docela jeho svěřenský fond je velice aktivní ve Francii i v Německu. On to má sám složité. Vinit předsednickou zemi z toho, že něco nedosáhla, je, jak už jsem vysvětlil v úvodu, trochu cestné, protože tam je ta role prostě jiná. A spalovací motory, mě by tak ani nevadilo, Kdyby, když už teda těch, já nevím, 115 nebo 120 let vyvíjíme spalovací motory, tak tomu dá ještě šanci, nemyslím tím jenom e paliva nebo syntetická paliva, myslím tím jako další, další jakoby základní výzkum v oblasti spalování fosilních paliv, pokud by, pokud by, ta účinnost, pokud by ta škodlivost byla nižší a účinnost vyšší, tak by to bylo srovnatelné s životním cyklem výrobu, výroby elektromobilu a jeho uhlíkovou stopou. Myslím si, že, že to je pořád na vážnou diskuzi. Mě vadí ta taková ta jednostranná orientace, jednostranná orientace právě na e-mobilitu, Myslím si, že takhle nikdy výzkum, vývoj a technologie nefungovaly. Musí, musí opravdu být několik alternativních scénářů, nemůžu podporovat pouze jeden, jeden, o kterém si myslím, že je nejlepší, když je zcela evidentní, že přináší nové a nové problémy s nabíjením a s vysokou spotřebou elektrické energie. My do roku 2040 zdvojnásobíme naši českou spotřebu i díky e-mobilitě, to znamená, myslím si, že mě to nevadí jako princip, jít tou cestou, ale že má být, že má být samozřejmě ten prostor jakoby technologicky na základě posledních výzkumných poznatků daleko širší. Pokud utlumuju nějaký výzkum a pokud nějaký preferuju, tak je potom vidět ty výsledky vlastně i v boji proti klimatickým změnám, kdy naopak ty CO2 v Evropě roste, což, což je takový docela smutný výsledek po těch 15-20 letech snažení právě na základě naprosto ignorování vědeckých poznatků, třeba i těch minoritních, které nejsou podporované, nejsou subvencované a tak dále, nejsou oficiálně, nejsou tím pádem salon fähik. Když jsme se bavili o té koalice spolu a vy jste sám říkal, že to považujete zpětně teda za jediné možné, dá se říct, řešení nebo dobré řešení na tu dobu, Teď se spekuluje hodně o eurovolbách a o tom, jestli půjdou společně anebo zvlášť členové té koalice. Co si myslíte vy, že by bylo pro ně lepší? Zase, kdybych to věděl, tak, tak bych v té politice asi byl dodnes. Jo? E já to nevím. Myslím si, že ta trojkoalice spolu, i tím společným vládnutím, naznačila limity té spolupráce. Prostě některé, některé vzorce chování se nemění a lidovci v každé vládě pravicové budou spíše levicoví a v každé vládě levicové budou spíše pravicoví. Jsou to oportunisti z principu a ze zásady tím neříkám, že ta strana nemá na politické scéně místo. Já prostě jenom komentuji dlouhodobé poznatky, které se potvrzují. TOP 09 v zásadě jste docela konzervativní z pravicové kalouskovy strany. Byla hned z počátku rozmělněna, řekl bych, evropským liberalismem Karla Schwarzenberka a socialismem starostů. Byly to vlastně tři hlavní myšlenkové proudy, které v dějinách, kromě těch extrémů, jako je, já nevím, fašismus a komunismus a možná progresivismus dneška, tak si je to liberální, konzervativní a ten socialistický směr, tak to vlastně absolvoval všechny tři směry v nějaké soft podobě a na tom vlastně vyprofitoval v dvou volbách. Ten, ten, model se vyčerpal s odchodem Schwarzenberka a Chalouska, je to dneska spíše strana liberální. Než ta, kde zrovna jakoby v, tom, v tom prostředí a v tom jakoby na té škále pravice-levice, konzervativní-liberální, patří dneska spíše k tomu středu, kde je teda docela přehuštěno. Ta strana se permanentně potácí někde na úrovni těsně nad 5 nebo pod 5 preferencí a skoro bych řekl, že tendence by měla být taková, že by topnula 09 a ODS, pokud by to vůbec bylo možné, pokud by s tím, s tím strany souhlasili, což nebudou samozřejmě, nejsou na to nastaveni, to by se měli vytvořit jednu stranu. Mm -hmm. To, to je taková moje představa, věci by se vrátily do normálu. ODS byla vždycky docela široce rozkročená strana, vlastně už dáno to lidmi, kteří ji zachládali a lidmi, kteří v ní tu první dekádu působili, od těch, od těch liberálních, ekonomicky liberálních až po křesťanské demokraty vstupem KDS jednoznačně jako konzervativní. Takže ta strana byla vždycky liberálně konzervativní, dneska je možná konzervativně liberální ale e, fakticky pokrývá, jakoby, e, pokrývá dneska napravo od středu celou tu škálu, takže těžko můžu vyčítat, že část té ODS se dneska přiklání k těm středovým konceptům a, a, ta část další má, má, jako tendenci k těm, spíše k těm národoveckým výkřikům, e, protože takhle ta strana byla v podstatě posazena jako catch-all party vždycky. A já teďka, nevím, já teďka nevím, co je tím receptem na vítězství. Receptem na vítězství je úspěšná politika, kterou provádím v té vládě. A to úspěšná neznamená, že ji ti lidi budou tleskat, protože se jim zrovna bude líbit. Úspěšná je taková, která k úspěchu povede a která tam směřuje. Jako, samozřejmě, že vyhrávají dnes populisti, vyhrávají, vyhrávají různá obskurní hnutí v celé Evropě, protestní hnutí, které, které, které samozřejmě jakoby. Ať už je to na paradigmatu Ukrajina je, dělá správně, nedělá správně, klima ano, ne, euro ano, ne, vždycky je to trochu jakoby umělý problém, nebo umělý, vždycky je to trochu problém, který polarizuje tu společnost a fakticky na nějakou normální politiku, která vychází z tvrdých dat která vychází samozřejmě z toho, z těch prognóz, z toho vývoje. A co je teda nutné udělat? Tak kdy je to nutné udělat, tak na to vůbec nezbývá žádný prostor a motáme se prostě někde v nějakých podivných válkách kulturních a faktických a umělých. Pane to polánku, abychom se to hezky zarámovali, to, co jsme se tady vlastně celou dobu říkali. Jak to máte vy osobně? Zůstal jste na pravolevé nebo liberálně konzervativní ose tam, kde jste byl, kde jste působil v politice, nebo se posouváte? Já bych řekl, že něco jde s věkem. Já jsem byl, když jsem začínal, tak jsem byl takový trochu takový trochu tržní svazák. Některým to zůstalo dodnes, takže jsem byl tržní svazák. No, spíše libertarián. Tak jak jsme po té revoluci měli pocit, že všechno bylo špatně. Dneska jsem určitě ekonomicky liberální. Chci daleko menší zásahy státu, chci daleko vyšší individuální svobodu, ekonomickou svobodu, která plodí i tu svobodu faktickou. Ano, nicméně, nicméně trochu bych se, se to jako ohladilo. A co se týče mého konzervatismu, tak ten je určitě vyšší, než byl v době, kdy jsem prostě ve svých... 40 letech vstupoval do Českého senátu. Dneska jsem konzervativnější hodnotově, zcela nepochybně. Taky proto, že jsme vystaveni vystavení strašnému tlaku z té druhé strany, který bourá tu standardní rodinu, který vlastně tady vymýšlí celou řadu nových konceptů, které jdou proti fyzice, biologii, já nevím, a tak dál. Takže ta, je to trochu možná sebeobraný postoj, taky proto jsem se, nebo nejenom proto, ale byl to jeden z důvodů, proč jsem se nechal v roce 2015 pokřtít, protože jsem cítil jistou míru nedostatečnosti, chtěl jsem to a takže jsem zůstal liberálně konzervativní, ale takovýto pravice-levice, i když ten pravicově-levicový koncept nikdy nevymizí, možná ještě ještě víc jak dřív nesnáším ty kolektivistické tendence, ještě víc jak dřív nesnáším ten paternalismus toho státu. Ještě to je pravda a naštěstí na to už nemám žádný vliv, takže můžu všechny uklidnit, že, že si ty věci odnesu do skutečného důchodu, do kterého se teda ještě úplně nechystám. Když jste teď zmínil, že jste se nechal pokřtít, vy jste pro aktuálně CZ uvedl, že vás víra srovnala. V čem vás konkrétně srovnala? <těk> Víte, že to je docela osobní téma, nemyslím si, že chci se k tomu nějak moc vyjadřovat. E, jistá míra pokory, která mi určitě chyběla předtím, e, myslím, že to skoro stačí, ale není to to jediné, e, myslím, že člověk začne, a teď já nevím, jestli to tou vírou nebo tím věkem, jo, o těch věcech víc přemýšlet nebo mít nad nimi domat, už nemá tak kategorické soudy, uh, nevím. Uh, neumím říct, jestli je to prostě tím, že jsem provedl formální křest, protože jsem hluboce přesvědčen o tom, že křesťanem jsem byl od jak živa, akorát jsem neprošel tím institucionálním křtem. Uh, myslím si, že patří k tomu životu, uh, životu uh, určité kotvy, Uh, někdy z hlediska zřízení si myslím, že konstituční monarchie je nejlepší způsob vládnutí a uh, že vlastně každý, každý, člověk hledá ty kotvy. Hledá je celý život, no, je nenachází. No. Uh, já, jsem, já, jsem, k těm kotvám, které jsem měl, které vám dává rodina, které vám dává vzdělání, které vám dává něco, co, s čím se geneticky jako rodíte, uh, tak mi, ta víra, uh, tak mi ta víra přináší další kotvu. Která, která mě stabilizuje. Určitě to je stabilizační prvek. Jako ne, blbě se o tom mluví. Mně to určitě z osobního tématu stačí. Já vám, pane Tuplánku moc děkuju za která, děkuji za pozvání. Za přijetí pozvání, pardon. Já, dě, já děkuji za pozvání a rád jsem ho přijal.